Takže jsme tady zpátky. Nějak se nám povedlo opravit chybu s Tomim. Ten playerovi se to povedlo, ne mně. Po asi... Jak dlouho jsem to dělal? Hodinu? Počkat, takže vyzkoušej restování. Jestli můžeš teda. Orestuj. Ha. Funguje. No, u mě taky fajn, funguje všecko. Restujeme. My jsme Jako jedna velká vyzkoušeli rodina. pár věcí. Já to teda řeknu tady, ukážu to přesně, co tady, jak to funguje, co a jak. Takže to mi za prvý, když jsem se ho pokusil najmout já, a pak ho odstranit já z týmu, tak se z něho stal nepřítel. Zjistili jsme, že má u sebe status nepřítele, což není zrovna moc dobrá věc. A proto se třeba, když umřel, tak se neobjevoval v chrámu, protože to byl de facto nepřítel. To jsme potřebovali změnit. Počkej, nikam neutíkej, vrať se, vrať se! Já si jdu jenom zaběhat. No právě, jenže když já to budu ukazovat, je to uložený, ale se nebudu to, nebudu to odentrovávat. Takže potřebujete 3 příkazy na to, abyste to spravili, pokud se vám něco takového stane. Musíte si s tím trochu hrát. Takže první příkaz, který vám ukážu za prvý, musíte se dostat do debugovací nabídky. Jsou 2 možnosti, jak se dostat do debugovací nabídky. Buď přepnete si na anglickou klávesnici, to je Alt Shift, což dělám já, a pak kliknu, buď se shiftem nebo bez, většinou to jde bez shiftu, pod klávesou Escape, takovou tu vlnku. Hop. Vlevo nahoře se objeví takový žlutý řádek, do kterého se dají dát příkazy, cheatování a tak podobně. Což my jsme použili, abychom upravili hru. Jej. Což je pro mě docela dobrý způsob cheatování. Pokud se vám nedaří, dá se to dát i tady do Talk, s tím, že předtím musíte udělat, myslím, že 2 mřížky, což je, přepnete se na anglickou klávesnici a je to Shift 3 na klávesnici, nebo to možná bude i jinde, ale myslím, že ne. Takže, a za to zadávat ten příkaz, který chcete. To je, my chceme zadat, potřebujeme DM, zase přepnout zpátky na českou, protože jsem anglickou psát fakt neumím. DM, to je jako Dungeon Master, neboli pán Dungeonu. Dolní pomlčka, set var int, tak. Set je nastavit, var, to je zkrátka pro variable, neboli proměnná. Int, to je integer, což je typ hodnot, který může nabývat daná proměnná. Teď napíšeme proměnu, kterou chceme změnit, což v tomhletom případě je nv l hen hired a teďkom true nebo false. Takže tohle je proměna, kterou má na sobě jenom mají společníci a znamená, že buď je najmutej nebo není najmutej. Takže můžu takhle, protože tady Jackovi nebo Bartuše, jak jsme měli na Minecraft, nešlo odstranit Tommyho jako z týmu, tak jsme to takhle museli vynutit tímhle s tím. Že jsme nastavili tohleto na falze. Pokud nejde falze, tak se dá občas napsat 0. Ale mělo být falze, pokud chcete nastavit druhou verzi, nebo že je najmutej, tak true. To je jedna věc. Teďkom další proměna, kterou potřebujeme, je to samý na hráčských postavách, to znamená na mě a na Bartuchovi. A tam je ta proměna jiná, to je nv l hen n v. Nevíš, jak to bylo dál, nepřepínej se teďkom do Windowsu, prosím. nv hen n v, jo, dolní pomlčka hen. Teďkom trojitá zkratka pro danýho společníka. U všech je to, pokud je to Sharvin, tak by to mělo SHA, myslím, že být, ale u jedinýho jeho, protože myslím, že to mi není, u něho je to Gal. Engal a za to číslo, podle toho, v jaký jste kapitole jste. Dokonce se dá tam dát i 0, což je prolog. Ale u nás 1. A teď zase true nebo false. A to vám, když to odentrujete, tak vám dá možnost ukázat, na koho chcete. U předchozího taky, u předchozího byste klikli na jedno ze společníků, tady u tohohle kliknu to na jedno z nás, a kdybych klikl na sebe, tak mě to nastaví, že já mám společníka, když je tady true, tak je to jakože je najmutej u mě jako společník Gal, což je on.
takže tím je můžu vynutit, aby byl mnou najmutej. To je jedna věc, takže my jsme, nejdřív jsme to vodně u nich odnastavili, obě jsme dali na falze, aby pro něj nebyl, aby pro Bartuchu nebyl Tommy najmutej. A já jsem si ho najmul sám, obdobným způsobem, s tím, že jsem ho pak ručně přes dialog nechal odejít a stalo se, že se z něj stal nepřítel. Nikdo ani nezautočil nic, pokud jdu do chrámu nebo tak, nechám ho umřít. Nebo kdyby ho u sebe nechal umřít, když by u mě byl najmutej, tak on se v chrámu sice obnoví, ale zase jako nepřítel. Což podle netu bylo napsáno, že tohle to je zresetuje a jsou z nich zase nejsou nepřátelé. Kdyby byl prostě červený, což byl náš problém, tak je potřeba dát DM set Faction Defender, odkliknout OK a kliknout na něj. Pokud je červený, tak modrá, pak ho znovu najmout, což on udělal, tady Bartuka si ho znovu najmul a všechno už funguje jak má. Na tohle přijít jako No a to musíte mít akorát takový geniální mozek, jako má Templar. Nevím, jak to dělá. Člověka daleko. Takže pokud máte někdo ten samý problém, nějaký jiný kapitole, je tam třeba dát místo GAL 1, GAL 3, pokud by to byla třetí kapitola, třetí akt. Tak podobně. U modů se to občas taky stává, tam nevím, protože tam neznám ty proměny, kterým dávají, asi budou podobný. Pokud mi řeknete, já bych potřeboval pomoc v modu tom a tom v takový a takový chvíli, tak vám tom nepomůžu. To je ten mod za prvý. Nemám jak to vyzkoušet, nemám jak zjistit ty proměny. Ale pokud je to v takovéhle typu původní hře, tak bych to měl umět nějak zprovoznit po dlouhé době. Takže to by fungovalo. Takže teď musíme udělat to, že ten debug mod vlastně vypnu. To jsem bych mal zapomněl. Musím dělat tu, a už tam je. Debug. Debug. Mode velký D, velký M. A 0. Když je 1, tak se to zapne. Když je 1, tak se to zapne, když je 0, tak se to vypne. Je to potřeba zadat, aby ty cheaty DM fungovaly. Je to prostě umožnění funkce cheatů. To jsem asi měl říct na začátku, ne na konci. Hop, success. Úspěšné. Uložím 17 test. Občas mi to hází všude žlutý obdélníky, protože se posere grafická karta. Takže to občas může vyloženě odnačíst věci z paměti a to fakt já nevím, jak to může pak fungovat ta hra v multiplayeru, ale asi kvůli nám tomu nespadlo. Jej, všechno funguje jak má. Je pravda, že mám jinou grafickou kartu, mám teď 1 gigovou grafickou NVIDIA, když jsme hráli naposledy. Teda naposledy před jsme skončili. A můj komplet docela šarotí teďkom, takže už to asi vypnem. Co se tím ukládám. Tak jo, to by bylo. Nashledanou.